Ahoj, tady je Marcela Švecová-Kubová, lektorka a konzultantka spokojenosti. Protože spokojenost, ta vede ke zdraví. Dneska se podíváme na to, proč je potřeba, když se vlastně staráme o svoje tělo, jít dál než jenom fyzioterapie, než jenom, řekněme, cvičení, než jenom strava, než jenom hledání jakoby cesty, jak vyřešit svůj zdravotní problém. Je potřeba, z mého pohledu, se dívat na podvědomé vzorce, na nastavení mysli, ale ve smyslu, co mě ovlivňuje z podvědomí. Protože my, jak rosteme, anebo i to, že přijdeme do nějaké rodiny, do nějakého rodu, nesou se tam témata. Říkáme tomu pak genetika, protože my si to nějakým způsobem vlastně nahráváme do systému. A tohle jsou věci, které my přijímáme do svého těla. Jakákoliv vlastně věc, kterou zažijeme, jakýkoliv zážitek, ať už je dobrý nebo špatný, se nám propisuje do systému, do těla. Znáte to třeba, když něco ucítíte, například jídlo, které vám chutná, tak vám se spustí příjemný pocity. Možná na to přímo dostanete chuť. Spustí se vám takzvaný Pavlov reflex, jo? Ale ještě kousek dál, že jo? Pavlov reflex je to, že se spouští sliny. Ale v zásadě je popsaný to, že my, vlastně to naše tělo, spouští proces reakcí. Proces chemických reakcí. A když je to něco příjemného, tak vlastně, že očekáváme a uvolníme se do toho a spouští se nám příjemné reakce. No a naopak, pokud zažijeme nějakou nepříjemnou zkušenost, tak naopak vlastně, když se nám vryje velice hluboko, to znamená, když se vrývá hluboko, když je to velice silný, například jednorázový zážitek, ale je obrovsky silný, anebo to může být slabší zážitek, ale opakovaně, opakující se. Jo? To jsou dvě věci, které nám vlastně jako vytváří v mozku hluboké rýhy a je to něco, z čeho pak my jak kdyby nemůžeme vystoupit. Je to to, co se vrývá do podvědomí, že vlastně nám se to tak opakuje, nebo jednou se to propíše a my s tím například neumíme pracovat nebo něco, tak to takzvaně odsuneme do podvědomí, ale pořád to tam je. A tím, vlastně jak jsem popsala, že přijde nám něco, čím se to vyvolá, to znamená s tím jídlem, si to dokážeme hezky představit, s tou vůní. Je to vůně jídla a vyvolá se nám vlastně celá škála vzpomínek nebo reakcí, které vlastně následují potom na základě těch vzpomínek, na základě té zkušenosti. A tímhle takhle jako v podstatě s obloukem obšírně jdu k tomu, abychom pochopili, že to celé máme vlastně v těle propsané. Jo, a když je to něco příjemného, tak se nám to projevuje v těle příjemně. No jenomže když je to něco nepříjemného, tak naopak to tělo se stáhne. A jestliže se nám něco opakovaně tímhle způsobem děje, tak se nám to dostává do těla. A ať máme kdokoliv jakýkoliv traumata a potom následně z toho vlastně máme nemoci, tak my potřebujeme se jít dívat na ty traumata. Potřebujeme začít řešit ty traumata. Protože pokud ty traumata nezačneme řešit, tak můžeme dělat všelijaký brikule. Můžeme se snažit držet veškerý diety světa. Můžeme pořád detoxikovat celý organismus. Můžeme cvičit jak diví. A pořád se budeme divit, že nám to v tom těle zůstává, že to tělo nám nereaguje. A ono nereaguje proto, že má v sobě propsaný hluboký trauma. A dokud my s ním nezačneme pracovat, tak vlastně my ho vůbec nedokážeme dostat z toho těla ven. Jo? A ano, jako teďka vůbec neříkám, že všechny ty diety a všechny tyhle věci jsou špatné. Já jenom říkám, že pokud my pracujeme jenom s tím, tak my v určitém bodě skončíme. A pokud nepůjdeme dál jakoby za stravu, za pohyb, za léky, za kůry, nevím za co všecko, tak pokud my se zastavíme jenom v tom jednom bodě, tak vlastně budeme nuceni neustále zkoušet zas a znova něco a vždycky dojdeme do bodu, kdy to přestane fungovat. Jo? A pokud my chceme, aby to celé fungovalo, tak potřebujeme začít pracovat s podvědomím, začít pracovat se svými traumaty. A teď prosím vás, nemusí to být jako velké věci typu v dětství mě někdo znásilnil, jo? Nebo byla jsem zneužívaná a cokoliv jiného. Může to být fakt úplně jak kdyby drobnosti.
my máme v systémech propsaný, prostě nevím, může být šťastná rodina, ale prostě jenom proto, že bylo hodně dětí a mladší sourozenec, nebo nejmladší sourozenec, třeba už na něj nebyl čas, tak on se může cítit jako dlouhodobě vlastně neviděnej, nevšímanej. Jo, a tohle jsou pak věci, které nám způsobují ty traumata a je to v těle propsaný a vlastně celý život se nám to nějakým způsobem vrací a zvědomuje. Jo, takže ta práce s podvědomím není jenom o tom, že my si tady někde lítáme na obláčku, hledáme, já nevím, možná minulý životy. Jasně, někomu může pomoct někdy ty linky, které se objeví v rámci, je třeba práce z regresní terapie. Je to zase nějaký uvolnění, je to nějaký příběh, který jenom je pro pochopení našeho mozku, ale důležitý je, že se to propíše vlastně do toho těla, že se do toho těla propíše uvolnění a že my dokážeme vzít nějakou část, kterou máme v mozku, a vězte, že ty části těch traumat jsou obrovsky nelogický. Proto je vlastně důležitý jako nesoudit, co přichází. Nesoudit vůbec, co přichází, nesoudit vůbec, co mě vlastně se jakoby vylejvá za pocity, ale je obrovsky důležitý jenom vzít to, že tady někdo má nějaký pocity a s tím pracovat a to vlastně rozpouštět. Jo, a tím se rozpouštějí ty bloky i v těle, vlastně v těle to povolí. A najednou třeba začne fungovat ten detox, najednou začne fungovat ta dieta. Najednou moje návštěva u fyzioterapeuta je trvalá, protože to, co mě vlastně pomohlo v tom těle odblokovat, tak už tam nejsou v těle z podvědomí ty příkazy toho, musíš to takhle, protože ty se bráníš neustále něčemu, nějakému vnějšímu nebezpečí například. Jo? Takže to je takový povšechný vysvětlení té hloubkové práce, pokud se s ní chcete učit pracovat. Já mám vytvořený kurz Zajedu si pro zdraví. Je to program, kde se učíte různé techniky a učíte se tam právě i to, jak vlastně pracovat s těma podvědomýma programama. Je to jedna z možností, jak můžete na sobě pracovat sami. Jo, samozřejmě, vždycky můžete využít nějakého terapeuta, ať už je vyškolený, například pod MŠMT, jo, má nějaký certifikát, ať už je to opravdu někdo šikovnej, kdo má dary, má zkušenosti a má ty výsledky. Jo, můžete se klidně i ozvat mě, taky s tímhletím pracuju. A je spousty cest, vězte tomu, že je spousty cest a je jenom důležitý se tomu otevřít. A pokud vy jste ten člověk, který vlastně má, řekněme, ty potíže, má to, že mám to v tom těle schovaný, zakódovaný, vím to, tak rozhodně s tím můžete pracovat a rozhodně jsou ty cesty. A to je právě ta dobrá zpráva. Je to další proces, ale pokud už patříte mezi ty, který vyzkoušeli miliardu možností a pořád vám nic nefungovalo, tak teď už je ta zkratka pomyslná, jo? Protože když se dostanete do toho těla přes podvědomí a začnete to podvědomí uvolňovat, tak se vám začne právě krásně uvolňovat i to tělo. Pokud vám dává smysl, co říkám, nezapomeňte odebírat můj kanál, dejte si i zvoneček, abyste nepropásli moje videa a věřím, že jdete ke svému spokojenému životu a že jste čím dál spokojenější navzdory věku, navzdory úrazům, navzdory nemocem. Protože ano, v každém věku se sebou můžeme dělat. I po hlubokých traumatech, i po neskutečně dlouhých letitých nepříjemných zkušenostech. My dokážeme obrátit ten svůj život k lepšímu a dokážeme být čím dál spokojenější právě navzdory tomu věku. Mějte se krásně, ať se vám daří. Pa, pa.